dnešním videu budu moct eliminovat naši protivníky jenom s hračkama, který jsou vyrobený od Tonyho Starka. Dejte like, odběr se zvonečkem a jak jistě víte, pokud byste mě chtěli podpořit, tak můj kód je Alkan pod třídko, budu moc rád, když se ho zadáte před každým nákupem v item shopu, případně můžete kliknout na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem, tam najdete můj stylový limitovaný merch. Já vám moc krát děkuju za veškerou podporu a pojďme se do toho pustit. Je fajn, že nám v posledním úterním updateu přidali Pulse Rifle od Tonyho Starka, protože aktuálně ve hře je strašně moc mythic, respektive nějakých schopností právě od Ironmana, který můžeme používat. Mimochodem počítám do toho i War Machine věci, protože ty jsou vlastně taky jako vyrobený od Ironmana. Skočíme tady k Ironmanovi. Ty krásu, jak to, že tady je tolik lidí. Jak to, že tu bylo tolik lidí, tak k němu už skákat nebudu. Ono teoreticky stačí padat na jedno z těch 6 míst, kam později budou padat Ironmanový sondy. Nevím, jak to nazvat. Každopádně chtěl jsem říct, že až asi na brokovnici máme od Tonyho Starka úplně každý typ zbraně. Máme tam AR-ko, máme tam jako SMGčka. Kámo, tohle nemůžu použít. Má jediný štěstí, že vzal boty. Vyplatilo by se mi asi skákat na normální Avengers čestky, protože tam budou padat jetpacky, právě War Machine rukavice a možná i tyhle normální Avengers schopnosti, který, ale to předpokládám asi ne. Zajímá mě, jestli z Avengers čestek budou padat právě i věci od Tonyho Starka, protože jo, tohle jsou Avengers čestky a zajímá mě, jestli tam budou padat i Iron Man věci, ale to asi bude padat jenom z těch červených. Zatím to vypadá, že to bude padat jenom čistě z červených. Okay. NPCčko. Tak jako už teď jsem totálně vymaxovaný a to mě ještě zajímá, jaký to bude s těma druhýma rukavicema. Říkám si, jestli budu chtít používat jetpack anebo ty boty, ale já si myslím, že jako do lepších lobíček pořád bude lepší jetpack. Ale zase, vyzkouším to teď, ať aspoň budu vědět jako do budoucna. Ono, když dáte jako ten speed s těma botama, tak to ve finále není vůbec špatný. Tohle je za mě asi nejlepší loadout, co můžeme mít na tryhard. Čistě jenom jako z věcí Tonyho Starka. Jdeme ničit. Kámo, prosím, mě nešlo stavět. Au, no, taky týpek hrál nějak moc jako věci od Tonyho. Kámo, úplně jsem to věděl. Kámo, ne, ono už sem padá hodně lidí, ale nemůžu eliminovat. Ono to dává headshot, tak to je dobrý. To ono by to bylo asi lepší hrát v Zero buildech. Tady ty schopnosti nový jsou lepší do Zero buildu než do buildu. On to vyblokoval. To je určitě, že ho vidím i přesto. Kámo, dostávám plnou bídu. Ty krásno, nice. Ten pravý útok od těch nových rukavic dává 90 do těla, což vlastně není tolik. A myslím si, že jste jako mnohem jednodušší cíl na trefení, když to lidi kástí. Já jsem dead kvůli té brokovnice nahoře. Ne, dobrý.
Dobrý, all good. Myslím si, že jste úplně jednoduchý cíl, když to castíte, je tam větší riziko než normálního fightu. Na co to může být dobrý, když někomu dáte beam, třeba v duech, a budete přebírat stěnu, tak tím, že to ničí vlastně i železnou stěnu na první hit, tak to může být jako good, ale jinak ne. To bylo NPCčko. Že třeba jako když hrajete dua s někým, tak ten druhej může jako držet stavbu a převzít úplně jednoduše stěnu. To jako bude asi hodně good, protože vlastně to ničí i tu stěnu zatím, takže tím rovnou přeberete stěnu a ve stejnou chvíli tam můžete dát třeba schody. Ale já hraju sola a tato dnešní challenge bude mnohem lepší takhle v Zero buildech. Přijde mi, že vlastně ty nové schopnosti, které nám v úterním updateu přidali, jsou dělány spíš do těch Zero buildů. Ty krásu, jsem ani nikdo nepadal. Můžu mít dvoje rukavice. Počkej, můžu mít dvoje rukavice. A můžu, ale můžu použít jenom jeden laser, škoda. Ale je fajn, že to můžete přenášet jako teammateům. Ty krásu, to je broken v těch Zero buildech. Ale jakože fakt totálně broken s tím aimlockem na close. Ten loot zmizel z toho vlaku, on už ani nespadnul dolů. Zajímavý. A je divný, jak se mi přiblíží ta obrazovka, když si vezmu ty rukavice do ruky. To se mi nelíbí. Tak teď se budou spavnovat ty, já nevím, jak to nazývat, družice, prostě buňky, které lítají z nebes. Každou chvíli budou padat. Já počkám, jestli náhodou nebude padat sem. To bylo fajn. A tady máme medailonek od doktora Dooma, koukám. Ty kámo, to je tak strašně dobrý. Ale jenom v Zero buildech, v buildech je to celkem useless. Ale tady se to spadlo, letíme tam. Ten pravej charge se ani nevyplatí jako používat, mi přijde. Vydáte rychlejší damage tím levým tlačítkem. On se vyplatí používat ve chvíli, kdy se někdo zaboxuje, což aktuálně si nikdo nezaboxuje, protože hrajou Zero buildy, maximálně jako na bunkr. Případně jakmile se jako zaboxujou, tak tím pravým laserem, který vlastně musíte chargeovat, budete ničit stavby. Jinak face to face se to vůbec nevyplatí používat. Vy jste jednodušší target na trefení. Kámo, to je bomba, to je taková bomba. Reálně mě stačí jenom tyhle rukavice a dávám si to. Tohle už, jo, už to někdo takenul, škoda. A hele, tady je červený. A to je od vlastně Tonyho Starka. Tohle je War Machine, ten modrej, tenhle. A on už to taky někdo takenul. On to nejde poznat. Jako reálně to má jenom jinou barvu. Já chci ty boty. Ty boty budou super v kombinaci právě s těmahle rukavicema od Ironmana. Kámo, a uletíme. Uletí, no. To je mega těžký trefit takhle. Oh my god. Tady to lítá, ale jsou samý lasery všude. Ne, prosím. Oh, jo, já jsem mu sestřelil, teď jsem si to všimnul, že jo? Já mám pocit, že jsem ho sestřelil. Ty kráso, to je tak super. Co mi trošku teda vadí je, že nemůžu lítat moc dlouho a nemůžu používat levý tlačítko z tyhle rukavice, jako který mají ten aimbot. Reálně on na to bude lepší jetpack černej, než tyhle boty. I když ty boty jsou taky takový jetpack jako. Ale jo, teď dám vlastně levej a to levý boostí. Sice to žere víc jako staminy nebo energie, ale budu netrefitelný. A můžu airkem takhle a kvečkem dodžovat. Ne! Já jsem chtěl to. Vy když padáte, když vám dojde energie v těch botech, tak vy nemůžete chargeovat pravým tlačítkem. Loot Island Basic, škoda. Hele, 12, 12, 12, tak to je úplná parádička, přátelé. Já to používám jenom tyhle nové věci. Jo, já to takhle zničím strom, jo. Tenhle mě zastaví. Kámo, ale střílí to mega přesně, jako.
Ono to nemá žádný bullet drop a má tu 100% přesnost. To je dobrý. Akorát by mě zajímalo, kam až to dostřelí. Jo, hele, ta sonda, když je od Ironmana, nebo když tam padají Ironmanský věci, mytiky nový, tak je takhle červená. A když tam padají War Machine věci, tak je černá. Akorát tamhle zase červená, tam je černá. Já tam ještě takhle schválně zaletím a už to nejde vidět. Ale jsou dvě, jako ono to je v podstatě úplně stejný, jenom vám tam padají jiný itemy. Ty krása, tak to je S-tier meta do Zero Buildu. Jak bude fungovat tureta, když budu takhle lítat? Jo, aha, já lítám i na... Teul. To je NPCčko, ne? Vy s těma botama můžete jako lítat i na místě. Kámo, to je úplně jednoduchý to ovládání. Ty krása, a jak to vypadá? To vypadá úplně skvěle. Mrkejte na to, kam až vysoko můžu letět. Kam já vejš nemůžu, tak to sotva doletím na ten island tamhle. Můžu letět dál tady. Jo, když mám glider, tak to nemůžu aktivovat, ty rukavice, OK. A můžu letět vejš, když jsem tady na tom islandu. Můžu. Ne, už mě to táhne dolů. Když jde dopředu, tak mě to táhne dolů. Jo, ale je to bomba, fakt se mi to líbí. Jo, na tady toho posledního si musím dávat pozor. Já potřebuji fightit na nějakou rozumnou vzdálenost, kde se mi jako aktivuje ten aimlock. Ty kráso, jedno HP mi zbylo. OK, tohle bude mnohem lepší, protože budu moct normálně lítat a u toho střílet levým tlačítkem. Myslím si, že tohle byl nejlepší hráč, kterýho jsem teď eliminoval. Teď už by to měla být pohodička. Jo, já když běžím s tímhle Ironmanem, tak to dělá normální zvuk. Já ještě jdu takhle na silnici. Jo, ono to dělá normální zvuk, ten OG Iron Man z kapitoly 2 season 4 má takovej robotický zvuk, robotický jako dupání a jde to fakt strašně moc slyšet. Ten charakter je jako pay to lose, protože ty stepy jsou mnohem hlasitější než u tohohle charakteru. Jsem rád, že tenhle charakter normálně nechali... Že tomuhle charakteru nechali normální stepy. To bylo NPCčko a ten poslední si myslím, že jaký bude NPCčko, aspoň teda doufám. Ale nikde v okolí tady poblíž není. Jo, tamhle je, hele. Jo, to vypadá jako NPC. No, tak tohle bude mega. Tohle je prostě mega. Ten jetpack od War Machina je skvělej v kombinaci s těmahle rukavicema. To vám jako doporučuji hrát. Že vlastně ty boty nejsou až tak dobrý v kombinaci s těmahle rukavicema, protože vy nemůžete používat levý tlačítko. Ale s jetpackem normálním, jo. OK, to je S-tier meta do Zero Buildu. Jak můžete vidět, já vyhrál první hru v Zero Buildech a v Buildech jsem se tam trápil. Přátelé, budu moc rád, když dáte like, případně odběr se zvonečkem, a jak jsem říkal na začátku, kód Alkan podtřítko v item shopu, případně můžete kliknout na alkan.shop, první odkaz dole pod videem, tam mějte můj stylový limitovaný merch a se pro dnešek s vámi loučím. Mějte se krásně a vidíme se zítra u dalšího videa. Čau, čau.